Josef už nemá čas ztrácet čas. Vrací se do rodného města. Pronásledují ho tři šelmy. Říkají, život není jen zábava. Měl by sis najít práci, měl bys založit rodinu, vybudovat doupě. Pozoruje ten svrkot na ulici. Jakoby je tu někdo zapomněl v jedné z posledních dekád, která se na nich asi všeobecně hodně podepsala. Josef má poslání. Přijel vychovávat citlivé duše maloměsta. Městský park je oáza. Vysázeli ho naši předkové před 200 lety a už tehdy přitom mysleli na nás. Všechno se zrychluje. Jen stromy zarputile trvají na tom, že porostou pomalu. Kontinuita parku. Nový román Petra Šestáka. Žádejte u svých knihkupců.